Ahoj, já jsem Deflektor, nové video. No a tady v tomto videu bych chtěl začít takovou jakoby minisérii, možná to bude delší série, těžko říct, a ohledně rozdělávání ohně pomocí Firesteelu neboli pomocí křesadla. No, co se týká jakoby samotných technik, tak ty tady v těchto dílech řešit nebudu, protože těch technik je spousta, nebo minimálně několik. Myslím si, že i já jsem dělal nějaké video na tady toto, takže případně můžete dohledat, nebo vám to dám tady někde nahoru. No a ty budu tady zase kopec. V tady těchto vlastně dílech budu brát různé druhy materiálu a ukazovat vám, že se dá rozdělat křesadlem i z jiných troudů, než třeba z břízy a podobných věcí. Každopádně tento díl je jakoby první, takže to samozřejmě bude úplně to nejjednodušší, co můžete jakoby použít. A samozřejmě je to ta březová kůra, jo? Takže ano, spousta z nás to samozřejmě zná, jo? Toto video je spíš pro lidi, kteří by se chtěli podívat, jakým způsobem to třeba dělám já. A nebo třeba se přiučit něco nového. No, protože každý to samozřejmě dělá trošičku jinak, minimálně škrabání té kůry a tak. A musím říct teda i z vlastní zkušenosti, že pokud máte úplně všechno, jakoby hezkou, suchou, březovou kůru, přesadlo a dostatek času případně, tak ani v tomto případě, pokud tu techniku nemáte úplně jakože dokonalou, dalo by se říct, tak to rozdělat prostě nemusíte, jo? Tak jo, já jdu teda najít nějakou březovku, uříznu a ukážu vám, jakým způsobem to provádím já. Mám tady ale ještě pár takových drobností, co se týká té březové kůry. Za prvé, neřešte březovou kůru z živého stromu. Jo? Není to úplně ideální pro ten strom a taky by se mohlo stát, že pokud to vezmete kolem dokola, tak uschne, což není úplně dobré. Za druhé, pokud už tu kůru uříznete z nějakého teda suchého, tak je parádní, jo? Strčit do kapce a to z toho důvodu, že ona vždycky obsahuje nějaké množství vody. Byť samozřejmě obsahuje spoustu olejů a jako taková je vhodná i ve vlhkém stavu na rozdělávání ohně. Jo? Ale když na začátku nějakého čundru si tu kůru vezmete, strčíte do kapce, tak za chvilku ji máte úplně suchou, pokud se teda moc nepotíte. A o to líp vám to potom půjde rozdělat. Jo? Tak jo, já jdu na to. Tady mám tu kůru, kterou jsem si našel. Nicméně, jak vidíte, tak samozřejmě se mě trhla. Takže úplně nebudem potřebovat všechno. To může být nachystané případně na přikládání, respektive na větší rozdělání. No a použiju teda Opinela 9. A ukážu vám, jakým způsobem to provádím. Jo? Takže klasika takto. Vezmu si tu kůru jakoby vodorovně a seškrábnu kůru vlastně do takového jakoby na jedno místo. Já vám to ukážu, protože vysvětlovat je to složitější. Tak, jo, a to stejné udělám i z druhé strany. Tak,
Tak, tady tento způsob má jednu takovou výhodu, kdy vy jak to dáte z jedné druhé strany, za prvé máte dostatek toho materiálu a za druhé většina toho materiálu se vám nebude hýbat a ten, který je teda seškráblý úplně, tak ten zůstane mezi těma šupinkama, co drží na té kůře ještě, jo? Takže to je taková výhoda. Já si vezmu křesadlo, teď nevím, kam jsem ho strčil. A jak to dělám já, že vlastně si to zapichnu a jenom tak lehce jakoby. Jo, a hnedka v podstatě máte ohýnek. Taková jednoduchá věc. A tady vlastně taková ta hra, dalo by se říct, je za mě úplně ideální. No a tady v tom případě už vezmete zbytek té kůry, který jste si oddělali a můžete podpalovat oheň. No a to je v podstatě jakoby úplně všechno. Říkám, není to nic světoborného, je to věc, kterou zná spousta vás. Tady toto je takový jakoby první díl, který může vlastně těm, kteří to ještě neskoušeli, ukázat, jakým způsobem to třeba dělám já. Tak jo, pro dnes je to teda všechno, mějte se všichni moc hezky, užívejte přírody a čau příště u jiného videa. We'll be right back.